Čau lidi. Posuny nás neminou bohužel ani u funkcí. Takže se dneska podíváme, jakými způsoby se dají tyto grafy deformovat nebo posouvat. Jdeme na to. Tak jako všechny funkce, se kterými jsme se doteďka setkali, tak my nemáme jenom jejich základní tvar, tedy třeba y rovná se x na čtvrtou, ale my tyhle ty funkce můžeme zkomplikovat tím, že k ním přišteme číslo, k tomu argumentu x přišteme číslo, nebo celou funkci nějakým číslem vynásobíme a i tady nám bude hezky fungovat ta posuvová logika, se kterou jsme se seznámili už u videí posuvu předešlých funkcí. Začneme třeba tím číslem D, které má ten vliv, že posouvá tu funkci směrem nahoru nebo dolů. Ukážeme si to na grafu funkce x na čtvrtou. A když k té funkci přičteme třeba dvojku, tak celou tu parabolu, celý graf té funkce posunu o dvojku nahoru přičtu ke každé funkční hodnotě dvojku. Dobře to jde vidět na té nule, protože když to dosadím za x ko 0, no tak tady máme 0 na čtvrtou plus 2, to nám dá 2. A stejná logika bude se záporným číslem, protože ode všech funkčních hodnot odečítáme dvojku, tak všechny funkční hodnoty jsou o dvojku menší a ta funkce jde o dvojku do záporných hodnot. Dále se můžeme podívat na to, co se stane, když k tomu x v závorce, třeba na třetí, na čtvrtou, na pátou, nějaké číslo přičteme. Tu logiku už známe, potkali jsme se s ní nesčetněkrát. Víme, že pokud se v tom argumentu, což je v našem případě ta závorka, číslo přičítá, tak je to posuv doleva. Naopak, když se tady odečítá, tak je to posuv doprava. A opět se to dobře bude demonstrovat na té nule, na tady tomhletom bodu. Když tady bylo x na třetí, tak 0 na třetí je 0. Jo, to je tenhle ten bod. Teďka ale otázka. Tady je ta funkce. Co musím dosadit za x, aby hodnota y byla 0? No vím, že tam musím dosadit minus dvojku. Tím pádem vlastně celý ten graf té funkce se přesouvá o dvojku doleva. Naopak tady ta zelená funkce, tak tam za to x musím dosadit plus dvojku, abych dostal tady tenhle ten bod. Takže proto se ta funkce posouvá doprava. Teďka budeme zkoumat, co se stane, když tu funkci vynásobím nějakým číslem. Zase se vrátíme k těm sudým exponentům a odvodíme si to na funkci x na čtvrtou. To je tady ta modrá parabola. Pokud tu funkci vynásobím nějakým číslem, které je větší než jedna, tak vlastně tu parabolu zúžím, protože ona vlastně bude stoupat rychleji. když dosadím jedničku, tak Tady jedna na čtvrtou bude jedna, a tady dvakrát jedna na čtvrtou bude 2. Prostě ta funkce bude stoupat rychleji. Pokud bych to ale násobil číslem třeba jedna třetina, jo, takže x na čtvrtou lomeno třema, tak by ta parabola byla širší. Jo? Dejme tomu takhle. Pokud bych ale tu parabolu vynásobil záporným číslem, tak se stane to, že všechny kladné hodnoty se stanou zápornými. Ten graf se tedy otočí kolem osy x a ta parabola bude mít naraz vrchol jako maximum a ty její větve budou klesat do záporných hodnot. A to, co nám tady zbývá nakonec, je, pokud se to x -ko v té závorce násobí. Co se potom stane? Tady už to zvládneme i bez grafů, protože tohle se dá celkem dobře odrbat. A to tím, že pokud máme třeba. 2x na třetí, tak je fajn to převést do této podoby. Já vlastně můžu tu dvojku vytknout z té závorky, ale bacha na to, já to musím udělat i s tou mocninou. Já tou trojkou můžu mocnit oba dva členy zároveň, takže napsat tady si klidně můžu 2 na třetí a x na třetí a naraz vidím, že to je 8x na třetí. A jsem tady v této situaci, kdy vidím, že mám teda. Graf funkce x na třetí, což je tady tohle. A vynásobím osmičkou, takže ho řádně zužím. Dá se tím vyřešit i situace, kdyby v té závorce bylo záporné číslo. Třeba minus x, to celé na čtvrtou. Jak to bude vypadat? Bude to x na čtvrtou nebo minus x na čtvrtou? Opět můžu fungovat podle téhle logiky. Tady to minusko je vlastně minus jednička. A já ho můžu umocnit na čtvrtou a zvlášť umocnit to x -ko na čtvrtou. Na no minus 1 na čtvrtou je minus 1 krát minus 1 krát minus 1 krát minus 1. No a to si celkem rychle dokážeme představit, že to je plus 1, protože se tady násobí sudým počtem krát. Takže ve výsledku tady máme plus x na čtvrtou. Víme, že ta funkce bude vypadat takto a toho minuska jsme se elegantně zbavili. No a protože nám to video celkem rychle odsypá, tak si tady dáme příklady rovnou dva nějaké už složitější funkce. Začneme jednodušší variantou. Teďka to bude funkce y rovná se x minus 1, to celé na třetí minus 2. Ještě předtím, než tady začnu tahat nějaké grafy, tak ta úvaha, jak na to. Vím, že je tady mocnina na třetí, takže znám tvar té křivky. Bude to tento tvar. Zároveň mám tady celkem hezky rozepsáno, kam se to bude posouvat. Díky této minus jedničce vím, že se to posune o jedničku doprava a díky této minus dvojce vím, že se to posune o minus dvojku dolů. V přesném grafu to bude vypadat takto. Máme tady základní tvar, x na třetí. Můžeme si tady vyznačit ten bod 0,0, protože ten je pro ty kubické i sudé paraboli celkem specificky. No a vidím, že on se přesunul o jedničku doprava, tak jak jsme říkali, a poté o dvojku dolů. Takže tady máme ten výsledný tvar grafu funkce. Ten druhý příklad už je z kategorie trochu sadističtějších, protože už je tady namíchano celkem dost věcí, které na tu funkci deformují. Takže bude to zápis minus 2x plus 4 na třetí plus 1 co s tímhle grafem dělat. Co je tady pro mě asi nejvíc alarmující, je tady ta minus dvojka. Mě tu prostě vadí. Já jednak nepoznám přímo, o kolik se to má posouvat v tom pravolevém směru. A taky jsme si to říkali, že pokud tady je nějaké číslo, měl bych jej vytknout ven z té závorky. Takže to upravíme. Vytknu tu minus dvojku ze závorky, ale ještě ji tam nechám, abychom viděli, co jsem vlastně udělal. Takže minus dva krát tady vlastně zbyde x minus dvojka. Já vytknu jsem vlastně tu dvojku z tohohle dvojčlené a furt je to na třetí. Můžu to taky umocnit separé, to znamená dám na třetí tady i tady. No a minus 2 na třetí je minus 8. Tento zápis už je takový lépe čitelnější, protože hnedka vidím, že celý graf funkce posouvám o jedničku nahoru, díky této dvojce Od dvojku doprava je tady minus, no a tady ta minus osmička, co ona udělá? Z toho základního tvaru x na třetí to minus vlastně převrátí tu kubickou parabolu a to, že ji ještě vynásobím osmi, tak to bude mít za následek, že ta parabola bude taková hodně uzonka. Jo, takže tohle je vlastně minus 8x na třetí posunu to o dvojku doprava, o jedničku nahoru. Takhle bych to dělal, kdybych byl ve škole a dělal to rukou. Ale protože máme ten luxus v podobě hezkých grafů, tak proč to nevyužít? A máme zde přesně to, co jsme očekávali. Úzkou kubickou parabolu, otočenou, takže ona vlastně klesá na celém svém definičním oboru a je posunuta oproti tomu základnímu tvaru o dvojku doprava a o jedničku nahoru. Takže vidíme, že tímhle tím způsobem jsme schopni nakreslit a naposouvat všechny kombinace těch mocněných funkcí s kladným exponentem. Díky moc za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ funkce ještě více procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů na funkce. Je tam opravdu hodně příkladů a to jak na kreslení grafu funkcí, lineární, exponenciální, logaritmické, tak úlohy na zjišťování vlastnosti funkcí, nebo určování definičního oboru, inverzních funkcí, nebo funkcí s absolutníma hodnotama. Prostě všechno, co potřebuješ, ať už na písemku, nebo na maturitu z matiky. Měj se.